Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubrt a dnes vám ukážu hru Spící královny. Spící královny jsou rodinná až dětská hra pro 2 až pro 5 hráčů. Je to hra na pár minut, hledám informace na krabici, abych vám to řekl dostatečně vědecky. A víte, jo, to tam možná není, ale to nevadí, tu hru máte stáhnout za 10 minut. Tak, co najdete v krabici? V krabici najdete vlastně jenom pravidla slovenská a česká na jednom oboustranném listu a karty. Karty dvojích druhů. Když je takhle vyndám z té krabice, tak uvidíte, že tam jsou karty tyhle ty, teď dámy omluví, tyrkysové, nevím, takový modrozelený. A tyhle ty karty červeno-žlutý. Karty, to jsou ty tyrkysové, zelené modré, tak to jsou královny. Tady v té hře je 16 královen, dortová královna, slunečnicová královna, měsíční královna, růžová královna, paví královna, berušková královna, palačinková královna má nejoblíbenější, srdcová královna, duhová královna, psí královna, kočičí královna a hvězdicová královna. Královny jsou všichni stejný, jenom mají v pravém horním rohu nějakou určitou hodnotu, cenu. A vy v rámci hry se budete snažit získat pro sebe buď to určitý počet královen, nebo královny o určitém množství bodů. Záleží, jestli jdete ve dvou nebo ve třech, to pak potřebujete 5 královen nebo 50 bodů. Pokud jdete ve 4 a 5, tak stačí 4 královny, případně 40 bodů. Krom toho, že ty královny jsou jiný v těch hodnotách, tak 3 z nich mají speciální vlastnosti. Psí královna a kočičí královna, ty spolu nevydrží, takže pokud kdykoliv získáte psí královnu, tak kočičí královna od vás zdrhá, pokud jste ji měli. A úplně stejně naopak, pokud máte psí královnu, přijde kočičí královna, psí královna bere roha. Další efekt tady je růžová královna. Pokud probudíte růžovou královnu, protože vy ty královny budete probouzet, tak můžete okamžitě probudit nějakou další královnu. K tomu mám jedinou zásadní výtku k této hře. Je hrozná škoda, že na těch 3 královnách, který mají nějaký speciální efekt, ten efekt není popsaný, takže se ho musíte pamatovat. No, ty královny na začátku hry zamícháte do jednoho valíčku. A když jsou zamíchaný, taky můžete rozdat. Uděláte dva sloupce. Já jsem určitě říkal, že těch královen je 16, ale jak názorně vidíte, tak jich pouze 12. Takže ne 4 a 4, ale jenom 6 a 6. No a mezi to přijde ten dobírací balíček karet. Na začátku hry ten balíček zamícháte a každý hráč dostane 5 karet. A jsou tam karty různých druhů. Například můžete dostat na ruku nějakého krále, třeba šachového. A takového šachového krále, když zahrajete, tak můžete probudit náhodnou královnu a vzít si do své moci, třeba paví královna. Tak. Třeba můžete mít v ruce rytíře. Pokud nějaký jiný hráč na vás zahraje rytíře, tak vám vaší královnu unese. Teda on tomu říká, že ji zachraňuje, ale on vám ji prostě zprostě odnese. Ale vy třeba máte v ruce draka. A takový drak, když ho zahrajete, tak funguje jako obrana proti rytířovi. Jiný hráč vám může zkusit královnu uspat. Že ji musíte otočit a vrátit někam do nějaké místo v té mřížce. No, ale vám pomůže a vás zachrání, když máte kouzelnou hůlku, protože tím ubráníte královnu před znovu uspáním. Poslední speciální silná karta, která tady je klaun, určitý šašek. Šaška, když zahrajete, tak si vezmete další kartu z tohoto balíčku. A pokud to je karta, která má tyhle ty panáčky, jedna z těch karet, tak vy si můžete dát na ruku a hrát ještě jednou. Ale pokud to je karta, která má takové číslo, nebo jakákoliv jiná, tak rozpočítáte hráče a začnete u sebe. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a na koho to padne, tak ten může probudit nějakou královnu. Takže to hezky zamotává tu hru. Jinak ty karty s těma číslama, ty vám víceméně jenom plevelejí ruku. No, ale vy v rámci tahu máte možnost se těch karet z té ruky zbavovat. Vždycky můžete zahrát jednu kartu z ruky, zahodit ji na odhazací balíček a vzít si místo nějakou jinou. Nebo můžete zahrát 2 karty,
který mají stejnou hodnotu, takže z dvou se zbavíte a vezmete si mít to někde jiný. A nebo můžete zahrát kolik chcete karet, ale ty karty se musí dohromady sečíst. Takže třeba zahraju 4, 4 a 8 a místo toho si můžu vzít 3 jiné karty. Každopádně vždycky na konci kola, na konci svého tahu si dobíráte do 5 karet. Takže těch karet s číslama si chcete zbavit a chcete spíš mít na ruce ty karty s těma obrázkama, který vám umožní buď to probouzet královny, bránit královny, unášet královny, bránit královny, uspat královny, jo, však tomu rozumíte. Pící královny jsou hrozně příjemná rodina, dětská hra, baví děti, baví dospělí, je to zábava, je tam určitý prvek škození, to mají děti opravdu hrozně rádi, to vám můžu jako říct, jako, že když srdce ukradu nějakou královnu, tak to nese velice statečně a vůbec si nestěžuje, že jí hrozně ubližuju. Paráda je, když vám na ruku přijde 5 karet a všechno to jsou čísla, tak to se dá parádně řvát. Já mám tak hroznou smůlu, tatínku. Takže tak, ale to je klasika, znáte to, karetní hry. Ale jinak můžu říct, že u nás má tato hra velký úspěch. Děti si oblíbili, rodiče si oblíbili, babičky si oblíbili a dokonce i dědeček. Takže to už je co říct. Takže pokud můžete, hru z pících králů si určitě vyzkoušejte. U nás obstála na jedničku, jo? A já se těším zase na někdy příště, na viděnou, naslyšenou a ahoj!